To je to ne, Marky. Jo, udělám to. To je určitě. Babi, posaď se. Babi, posaď. Já rovna spím, tak nemůžu se posadit. Babi. Já spím. Čí je to ruka tady? Kaj. Čí je to ruka? Kuk, co to tady je? Ona jde se pomáhat. Strvalo. Mám to je krásný to... pohled. Jej, Damane. Babi, pohled. Sadni si. Pavlo, tak vždyť se bodnou s tím focením. Já tě nefotím. Vykašle, ať se na to vykašle. On natáčí. Ne, já nezapnu toho člověka. On mi nám hlavu. Ne, ne. Babi. Babi, drž, nebo... No. To taky nedělá. Pozor, nechám prtek. Jde vám tam pomocník. Pomocník vám tam. A jeden hra, že ten kajtetka potřebuje. Takže. Mokrý vlasy se nejlíp češou. Počkej, kaj. Uč. Babi, drž ty ruku. Já tam už nejsou. Tak. Ona úplně nevěděla. Musí taky, jak se to dělá. Přiuč se, kaj. Už se šarišilkuje na zem. Já mám, jo. No.